Tak dobrý den, dámy a pánové. Rádi bychom vás přivítali na dnešním semináři Mozkem proti fake news, který je zaštítěn pány poslanci Vojtěchem Pikalem a Tomášem Martínkem. A Tomáši Martínkovi bych teď předal slovo. Děkuju za úvod. Já bych vás taky rád přivítal a jenom doopravdy krátce. Jsem rád, že dorazili alespoň někteří poslanci, tedy sice pouze z jednoho poslaneckého klubu, ale nevadí, šlo to sice všem, ale třeba příště se to povede více. Každopádně bude videozáznam, který dostanou i ostatní poslanci. Jsem rád, že tu máme i zástupce Senátu. Z Hradu bohužel odezva nebyla žádná, takže bohužel z Hradu tu nikoho nemáme. Každopádně také to tam pošleme. Teď bych rád představil přednášející, kteří mi jsou Kateřina a Vojta z Volsy Info, kteří vás budou provázet celou tou přednáškou, a předávám jim slovo a přeju příjemnou zábavu. Děkujeme. A dobré odpoledne, mé jméno je Kateřina Křivánková a tady spolu s Vojtou vedeme už 2,5 roku spolek z Volsy Info. Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Vojtěch Bruk, jak už Kateřina naznačila, 2,5 roku tento spolek spolu vedeme, byli jsme u jeho vzniku. Kateřina je předseda, já jsem místopředseda, jenom kdyby vás to tak nějak trošku zajímalo. A na úvod vám pustíme takové kratičké video, abychom se dostali do celé té situace, o které tady budeme mluvit. A možná na tom videu někteří poznáte své rodinné příslušníky, známé, kolegy, ať už poslanecké sněmovny nebo z jiných institucí či firem. A ono tak hezky ilustruje vlastně, jak se v dnešní době lidé na sociálních sítích chovají. I was scrolling down my Facebook timeline, yeah. And it said snakes have legs. No. Yeah. I gotta go tell everybody. Yeah, you go tell everybody, man, because it's true. Whoa, are you a snake? Yeah, man, I'm a snake. I heard that you have legs, man. That's some dumb shit. Did you get this information from a reputable news source? Yes, it was called the Daily Testicle. The Daily Testicle? Yes. You believe something from the Daily Testicle? I did. And you think this is true because... I read on the internet. Read on the internet, right. Yes. You should stop that forever. Stop the internet? No, just stop being dumb on the internet. Uh-huh. The internet is an amazing tool that can be used for amazing things, but you should stop being an idiot. Come, friend. Snakes have legs. Tady se musíme rovnou trošku omluvit za takovou drobnou manipulaci. To video není naše, asi po roce a půl, co ho pouštíme, tak jsme se na jedné přednášce od jednoho biologa dozvěděli, že některé druhy hadů, především hrozný šovití, mají v zadní části těla něco, co by se hodně vzdáleně a hodně zjednodušeně dalo považovat za nohy, nějaké zakrnělé kosti, které by někteří lidé za nohy mohli považovat. Takže za tuhle tu drobnou manipulaci se vám omlouváme. Já začnu právě povídáním o tom, jak z Volsy Info vzniklo a co už jsme za tu dobu zvládli. Právě v listopadu, listopad a v roce 2016 se skupina 9 politologů a žurnalistů dala dohromady v rámci jednoho předmětu, takže ne, že by náš prvotní úmysl bylo třeba jako zlepšit svět a zlepšit mediální gramotnost, ale bylo to získat 6 kreditů, což se přece jenom na tom magistrovi už docela hodí. Každopádně za ten předmět, co jsme měli vést nějakou kampaň, která měla za cíl vytvořit nějaký dopad na společnost a čelit násilnému extremismu, tak se stalo něco, co nás pomalu postupně začíná živit a stalo se to naší až životní náplní. Za ty 2 roky jsme objeli hrozně moc škol a hrozně moc měst, podívali jsme se od Karlových Varů až po Bohumín, někteří z nás i do Košic a do Prešova. A zároveň jsme stihli i získat pár cen, mezi které patří třeba Gracia Sliby od Člověka v tísni, prezentovali jsme v OBSE ve Vídni, nebo jsme dostali taky cenu za inovace ve vzdělávání. V mezičase, když jsme zrovna nejezdili po přednáškách, protože bylo léto, tak jsme psali nejlepší knihu o fake news, která vyšla loni v lednu, s tím, že máme teďka i nově audioknihu, která je hrozně krásná. Skutečně nejlepší, což už je samo sebou už taky manipulace, protože nevíme, jestli ta knížka je skutečně nejlepší, a protože to prostě není na našem posouzení. A taky jsme začali spolupracovat s celou škálou různých nadací, organizací, dalších jiných projektů, třeba
Teďka pojedeme dělat diskuzi do Ostravy k programu a Nejsem rasista, ale taky máme něco naplánovaného a s divadlem tady na Smíchově a tak podobně. No. Vlastně od začátku jsme se rozhodli nejít nějakou cestou fact-checkingu, nějakého ověřování informací, nějakého zakazování nebo snahou přesvědčovat společnost o tom, co je správné, co správné není. Trošku jsme si předělali takovéto klasické heslo, přísloví, dejte člověku rybu, nakrmíte ho na den, naučte ho rybařit, nakrmíte ho na celý život. A my jsme to předělali na ukažte člověku manipulaci a vzděláte ho na den, naučte ho manipulace odhalovat a vzděláte ho na celý život. Takže jsme se snažili zaměřit se opravdu na přednášky, vzdělávání, kritické myšlení a tím hlavním prvkem pro nás je neutralita, protože pokud se chceme dostat k lidem, kteří to vzdělávání nejvíce potřebují, tak k němu nemůžeme nikdy přistupovat z pozice nějakého názorového proudu nebo ať už jedné či druhé strany a hlavně to platí o těch přednáškách na středních základních školách, kde se striktně dodržuje na našich přednáškách neutralita a to, aby se ti žáci nedozvěděli, které státy tady působí, které weby jsou dezinformační a podobně, protože jak říkám, za prvé nám to potom zavře dveře na spoustu míst, kde to nejvíc potřebují a za druhé ta propaganda a dezinformace se můžou do pár let proměnit, ty věci, které jsou aktuální teď, tak už za pár let nemusí být aktuální a je proto lepší ty lidi naučit odhalovat tyhle ty věci obecně a vlastně technicky, ne úplně dopodrobna konkrétně. Nyní už se podíváme konkrétně, co to jsou fake news. Tohleto spojení se tady pojí hlavně s tímhletím pánem, který má krásný účes. A právě fake news se začaly nejvíc používat v kontextu prezidentských voleb v roce 2016 v Americe. Protože najednou bylo všechno fake news se začalo označovat úplně prostě cokoliv, dá se to onálepkovat úplně cokoliv a i třeba tady když se podíváte, to je screen z Google, právě jak se vyvíjelo vyhledávání tohoto sousloví, tak právě v tom na konci roku 2016 tam je vidět ten brutální nárůst. Co to vlastně je? Co si pod tím můžeme představit? Není to klasická dezinformace, která by se vyloženě pojela s nějakou propagandou, ale je to zpráva, lživá, která se tváří jako klasická novinařina. To znamená, že to má nějaký titulek, nějakou fotku a nějaký text a tváří se to jako zpravodajství, ale nepracuje to s fakty, jako zpravodajství, na které jsme zvyklí. A podle studie z Massachusettského technického institutu, kde počítali hrozně moc tweetů, co právě se šířilo v období prezidentských voleb, tak oni zmapovali asi 126 tisíc různých tweetů a zjistili, že fake news se šíří jinak než klasické fact news nebo real news, jak se to někdy označuje. Právě fake news jsou schopné oslovit 6x rychleji nějaký určitý vymezený počet uživatelů, protože v nás vyvolávají i jiné emoce než klasické zpravodajství. U fake news to je překvapení, případně nějaká nechuť, kdežto u těch reálných zpráv, tak tam se jedná hlavně o třeba nějakou antipatii, že už nás to nezajímá a tak podobně. Důležité v šíření fake news je i role algoritmu, protože právě skrze algoritmy a nastavení ať už Google, Facebooku, Instagramu, YouTube a všeho ostatního, na čem se na internetu běžně pohybujeme, tak to jsou algoritmy, které jsou nějakým způsobem nastavené. Ale i ty algoritmy se dají nějakým způsobem ošálit, aby se ten obsah, ten škodlivý obsah dostal pokud možno co nejvíce uživatelům. Což znamená, že nejenom, že si zaplatíte klasickou reklamu a Facebook, Instagram a podobně z toho budou profitovat, ale jde to i právě skrze ne tak čestné metody, jako je právě nákup botů nebo netbotů, nebo skrze troly. Ty boti, ne boty od batí s růžovými tkaničkama, co máme třeba doma v šatníku, tak ty boti jsou automatizované účty.
jsou nastavené tak, aby třeba překlikávali, sdíleli automaticky nějaký obsah. Takže ne, že by se normálním způsobem dostal k nějakému omezenému počtu uživatelů, ale právě tím, že spoustu nereálných účtů, za kterými není žádný člověk živý, který by to tam klikal, tak se to právě ty algoritmy obelstí a ten obsah už má najednou daleko větší dosah a dostane se k těm reálným uživatelům. Pojď, chceš mě doplnit? K tomu asi. No a to souvisí i s propagandou. Propaganda jako taková využívá stále ty stejné systémy, jakože právě je potřeba nějakým způsobem manipulovat třeba s veřejností, využívá symboly, je to krátký, stručný, ten účel zůstává skrytý, ale už tam není vyloženě to, že všechny přesvědčíme o tom, že nějaká země nebo státník je nejlepší, ale už jde spíš o nějakou anihilaci pravdy, aby všem všechno bylo jedno, aby všichni začali být přesvědčeni o tom, že všichni lžou. Což právě souvisí i s tím, co říká Garry Kasparov. No a aby se k tomuhle tomu došlo, že všem všechno bude jedno, tak se využívají i nové nástroje právě na internetu. Ať už to jsou dezinformace, fake news, hoaxy, konspirace a tak podobně. A jak se na nás všechny ty informace valí, tak se postupně začínáme stávat zahlcení, což není příjemný stav. My nechceme být zahlceni nejrůznějšími informacemi a je nám nepříjemně. Proto si postupně začínáme vybírat ty média, které se nám líbí, a nebo nám to fakt začne být úplně všechno jedno. A v té společnosti začíná vzrůstat nějaká apatie, takže se to vyloženě projeví a zároveň se i polarizuje, což znamená, že jednotlivé skupiny už nejsou schopny spolu úplně komunikovat. Já tady k tomu jenom dodám ten obrázek, který tady vidíte, takzvaný troll face. Člověk, který vlastně původně trolil na internetu spíše z důvodu toho, aby někoho naštval, aby si z někoho udělal srandu. Tak slovo trollové se začalo používat i pro lidi, kteří šíří dezinformace, šíří propagandu a není to jenom ten jeden stát, o kterém se neustále v souvislosti s trollíma farmama a s dalšíma skupinama trollů mluví, ale zjišťujeme víc a víc, že jednotlivé státy po světě využívají těchto lidí, kteří jsou placeni za sdílení článků, tvoření obsahu a to jak na domácí scéně, tak i k té vlastně světové. A tady hezky vidět, jak se ta propaganda vyvíjí, protože když se na jedné straně objevili trollové, tak se jako jejich taková protistrana objevili i elfové, možná jste ten termín zaregistrovali, vznikli původně v Estonsku a momentálně působí i v České republice, kde se snaží vlastně odhalovat jednotlivé troly, kteří slouží ve službách jiných států. Já se teď vezmu slovo ke dvou věcem, které jakoby na jednu stranu úplně s fake news nesouvisí, nebo zdálo by se, že nesouvisí, přesto celkem hodně přispívají k oslabení nějakého kritického myšlení společnosti, slouží k tomu, že lidé jsou schopni uvěřit kdejaké blbosti, protože už jsou tak nastavení tou záplavou těch různých věcí, které často nemusí být vůbec politické, nemusí být vůbec nějaké celospolečenské, ale dotýkají se našich každodenních životů. Hoaxy, slovo, které tady je s náma už poměrně dlouhou dobu, stejně jako většina termínů, o kterých se tady bavíme, není to nic nového, řetězové poplašné zprávy nebo řetězové zprávy obecně, když si vezmete, asi jste zažili takovou tu éru dopisů, e-mailů nebo zpráv na Messengeru, pošlete tohle dalším 10 lidem, pokud to neuděláte, stane se vám něco strašného do zítra, pokud to uděláte, vyhrajete do 2 týdnů ve sportce. Zažili jsme to všichni, když se zeptám doma rodičů, prarodičů, zažili to taky, naopak, když se zeptám na přednášce dětí, kteří jsou v 6. 7. třídě, zažívají to na denní bázi úplně stejně. Často jim to právě posílá jejich babička, teta, maminka a všichni spolužáci ve třídě. Jo, opravdu jsou tím zahlceni. Tady rozdíl mezi fake news a hoaxech je v tom, že často tyhle ty hoaxy vznikají z nějakých městských legend, z takového toho podhoubí společnosti, nejsou úplně uměle fabrikovány, ne všechny, a poznáte celkem jednoduše, vždycky je tam nějaká šílená výzva ke sdílení a spousta vykřičníků, to je prostě základní kámen všech těchto hoaxů. Mám tady dva takové příklady. Jeden se týká hoaxu, který se tady objevuje už od roku 2010, objevuje se znova dokola co 23 roky, je to o tom, že údajně mlékárny nebo firmy, které produkují mléko, tak neprodané mléko svážejí zpátky z obchodů, slívají ho s tím novým mlíkem, převaří a zase ho pošlou znova do
oběhu a lidé si tím pádem kupují staré mlíko v obchodech. Nic na tom nemění to, že vlastně státní veterinární správa a další oficiální instituce tohleto několikrát vyvrátili, pokaždé se to objeví znova a znova. A tady ta verze je hodně zajímavá v tom, co se tam dočtete. Kamarád má známou na hygieně v Bělehradě. Je taky takový typický znak všech hoaxů, fake news a dalších věcí. Někdo má známého někde. Jo, proběhla nedávno vlna známých, které máme údajně jako Češi na Novém Zélandu, nejlépe v Christchurchi a nejlépe bydlí hned vedle mešity, ve které se stal útok. A potom se to samé stalo na Srí Lance, stává se to v Německu. Pokaždé, kde je nějaké společenské téma, tam má někdo z Čechů známého, který mu podává ověřené, osvědčené zprávy o tom, co se tam vlastně děje. A najdete tady nějaký odkaz na nějaké tamní noviny srbské. Tady je trošku problém s tím pro toho dezinformátora, že když si to hodíte do Google překladače, ten článek na těch srbských novinách, tak on vlastně ten hoax vyvrací. Tam je napsáno, co je to za hoax, proč to není pravda, proč se to objevilo v Srbsku a tady v Česku to někdo použil jako oficiální zdroj pro svůj hoax. Protože předpokládá, že ta cílová skupina především třeba seniorů nebo starších lidí s tím Google překladačem neumí pracovat nebo si ten článek nepřeloží, srbsky neumí a tady tomuhle dodává nějakým způsobem vlastně kredibilitu. Druhý příklad je potom věc, která se opakuje poslední rok už taky asi po druhé nebo po třetí. A těch příkladů jsou samozřejmě desítky, stovky, tohle to jsou opravdu jenom výňatky, abychom ukázali, co všechno se šíří. Jsou to vyděračské e-maily o tom, že vás někdo nahrál při sledování pornografie webkamerou vašeho počítače. Pokud nezaplatíte, tak on samozřejmě ten záznam dá na internet. Tady v té první verzi psané špatnou češtinou chtěli nějakých $200 v bitcoinech, ale tady zase hezká větička. Snad se nemůže najít člověk, který by na takovou blbost naletěl a současně byl schopný provést platbu v bitcoinech. Těch lidí se za týden od šíření tohle e-mailu našlo přes 50. Poslali přes 200 tisíc. A když si zase dneska vezmeme, že tuhle tu věc můžete dělat někde v Singapuru, zatímco vaše bitcoinová peněženka je vybrána někde v Kanadě a máte tenhle e-mail ve 40 jazykových verzích, za den to máte hotovo, úplně krása. Objevuje se to znova a znova a spousta lidí na to naletí a zase to celkem oslabuje to kritické myšlení a hezky to ukazuje, jak vypadá kritické myšlení společnosti, když je schopná naletět na somálské piráty, nigerijské zlato, afgánské zlato. Teď jsou hodně v módě američtí vojáci, kteří už mají dost života v Americe a chtějí se přestěhovat do České republiky. Pošlete mi peníze, já vám pošlu svůj majetek a pak za váma přijedu a budu s váma žít do konce vašeho života. Ty zprávy se objevují celkem často. No a hodně s tím bohužel souvisí i konspirační teorie. Z konspiračních teorií se stala opravdu masová popkulturní záležitost, když si vezmete 40-50 let zpátky, když někdo věřil na mimozemšťany nebo na něco podobného, tak byl takový jako trošku podivín, měl možnost to říct pár lidem někde ve svém okolí, v hospodě a podobně. Dneska to dáte na internet a do pár hodin, pokud je to dostatečně zajímavé a šílené, můžete mít desítky tisíc lajků, stovky lidí vám budou komentovat, jak jste skvělí a úžasní. A v podstatě jde pořád o to samé. Teorie o spiknutí, o tom, že je něco jinak než je oficiální verze, někdo něco ovládá naše životy. A s lidma, kteří věří konspiračním teoriím, je trošku problém, nebo celkem velký problém v tom, že pro ně často ta víra nahrazuje jako víru v nějaké náboženství. Opravdu pro spoustu lidí je to taková sekta, která jim dává pocit výjimečnosti. Oni odhalili tu jedinou pravdu, oni nejsou odpovědní za své životy, tamhle jsou odpovědní ještěřani, ilumináti, Soros, předtím Rockefeller, předtím x dalších jiných finančníků. Samozřejmě celou historii lidstva za všechno můžou Židé, to se opakuje konstantně. A jedna z nejpopulárnějších konspiračních teorií, možná jste ji zaznamenali, teorie o tom, že Země je plochá, není kulatá. Ta teorie opravdu nabírá na síle a jsou o tom čím dál větší jako důkazy, především v USA, že pro spoustu lidí je to alternativní styl myšlení, alternativní věc, ve kterou opravdu věří. Vřele doporučuji, pokud máte Netflix, na Netflixu je dokument Behind the Curve, kde oni mluví s těma lidma, kteří vlastně věří v teorii o placaté zemi a je to nádherná ukázka, jak ti lidé pracují, jak pracují s důkazy, jak pracují s experimenty. My tam totiž v tom filmu udělají dva experimenty, které mají dokázat, že Země je plochá a výsledky těch dvou experimentů dokazují, že Země je kulatá. A oni místo, aby jako přehodnotili svůj názor, tak se snaží najít klíčku v tom, proč jim to vlastně nevyšlo a kdo jim to samozřejmě zkazil, ten experiment. Americká vláda, CIA, Soros a podobně. Ještě jedna taková vtipná věc k tomuhle.
Tady ten obrázek uprostřed, oni měli dokonce už dvě konference, jedna byla na východě USA, jedna byla ve Velké Británii, letos plánují plavbu lodí kolem Antarktidy, kdy chtějí dokázat, že Země je plocha. A budou využívat mapy a GPS, které jsou založené na kulaté Zemi, že jo, na důkazech o kulaté Zemi, což je taky zajímavý. A přišli s teorií, protože oni doteď nevěděli, co se stane, když přepadnete přes okraj té placaté Země. Jedna z těch teorií, se kterou přišli, se jmenuje takzvaný Pac-Man efekt, nebo novináři to nazvali Pac-Man efekt, jestli jste někdy hráli Pac-Mana, tam když se ztratíte na jedné straně obrazovky, tak se automaticky objevíte na druhé. A údajně, když vy přepadnete přes ten okraj, kde je ta obrovská stěna z ledu, přepadnete přes okraj té placaté země, tak vlivem kvantového provázání a černé díry, která se nachází pod placatou Zemí, se automaticky objevíte na druhém konci. A nechám na zvážení každého z vás, jak je to reálné. Ale obě dvě tyhle ty věci, ať už hoaxy nebo konspirační teorie, opravdu oslabují to kritické myšlení té populace. Dneska, když si vezmete, zapnete si nějaký dokumentární pořad nebo stanici českých televizí, tak tam jsou pořady typu odhalená spíknutí CIA, archeoastronauti, konspirační teorie, kde vám vykládají jednu po druhé. Četli jsme knížky Dana Browna, nebo jsme byli na něm v kině, ilumináti, zednáři, Vatikán, všechno. A najednou ta populace začíná být jako přístupnější všem těmhletěm věcem, protože je to úplný mainstream, je to úplně normální. No a protože nás nebavilo se dívat na to, co všechno se šíří za nesmysly, tak jsme s kolegy vymysleli Surfařova průvodce po internetu, který se skládá z 5 bodů. Což se zdá, jako, že není jako moc, na co si dávat pozor, ale opak je pravdou. A protože třeba studenti mají problém si to pak třeba zapamatovat a aplikovat to v praxi. No. A ten Surfařův průvodce se skládá ze zdrojů, ze svalování viny a nálepkování, z vymýšlení faktů, ze manipulace obrazovými prostředky a s hrou se strachem a s emocemi. To, že je potřeba si kontrolovat zdroj, a jako třeba odkud ta informace přišla, že tam mají být aktuální údaje a konkrétní, tak to bych řekla, že je poměrně jasné. Ale občas se dostáváme do situací, kdy třeba toho autora neznáme, nebo tam třeba nám to přišlo přes nějaký e-mail, je tam někdo podepsaný. Co s tím a jak se ho můžeme ověřit? Existuje poměrně už dost nástrojů, jak si konkrétního člověka ověřit. Buď klasicky Google, nebo třeba obchodní rejstřík, abychom zjistili nějaké konkrétní informace. A pak existuje stránka people.com, kam jsem právě zkoušela zadat tady Vojtu, abychom zjistila teda, co je vlastně ve skutečnosti zač, jestli třeba není iluminát nebo ještěr nebo něco podobného. A právě mi tady k tomu vyjeli i prostě jeho Facebook, kde pracuje a fotka, kde měl ještě vlasy. No. To není fake news, opravdu jsem vysvěděl. A zároveň existují i konkrétní stránky, které vám ověří IP adresu, kde se nějaký web, blog zakládal, že vám to nalezne, případně nějaké financování, IP adresu, a můžete si to zobrazit na mapě, takže zjistíte, jestli se to zakládalo v Praze, v Německu, nebo kousek od ledové stěny, přes kterou nemůžete přepadnout. Já jenom tady drobný příklad zase ze světa, i když vlastně strašně blízko. Blbec.online, projekt, který vznikl na Slovensku, spolupracují s Konšpirátory SK. A je v tomhle celkem zajímavý, že vlastně Slováci tyhle ty věci, některé jakoby datové a odhalování fake news jsou v nich trošku dál než my. Tak mi se tahle ta stránka hodně líbí, protože tady na Blbec.online najdete jakoby nejsdílenější posty různých dezinformačních skupin, různých dezinformačních webů v České republice. A za nás je strašně zajímavé, že tam třeba zjistíte, že ta jedna stránka, my o ní teď nechceme mluvit, sdílela ten článek 13.04 a pak najednou vidíte, že během minuty a 7 sekund to nasdílela do dalších x desítek facebookových skupin, kde ten dosah se násobí, ty počty lidí prostě rostou do tisíců. A jsou to věci typu milujeme svět, svět kolem nás, chci znát pravdu, sdílíme pravdu. Skupiny, facebookové stránky, média, kde byste si řekli, že prostě tam žádné fake news nejsou. Hodně se teď začíná řešit třeba i některé maminkovské servery, když to tak řeknu, kde se opravdu šíří propaganda a dezinformace toho nejhrubšího zrna, protože
se zjistilo, že jako maminky na mateřské jsou poměrně ohroženou skupinou obyvatel, která těmhle těm věcem je ochotná celkem uvěřit, protože žije uzavřená v té sociální bublině a chodí na ty stránky se tam jako pobavit a má na to čas. To samé seniori, to samé často mladí lidé, kteří si tyhle stránky zakliknou jenom tak jako pro zábavu a za pár měsíců jim najednou začne chodit prostě celkem silná propaganda a dezinformace. Takže není to jenom o tom, že by se to dostávalo těmi jakoby viditelnými kanály, ale šíří se to, ale na druhou stranu vidíte, že existují i nástroje a můžeme si vzít příklad opravdu ze sousedních států, že tyhle nástroje jsou a jdou celkem jednoduše udělat a ty stránky jdou sdílet. A pak vidíte, kdo za nima stojí, kdo je šíří, ve kterých skupinách se ty nesmysly šíří dál. A je to někdy jako docela děsivé. Dalším bodem surfařova průvodce je svalování videa a nálepkování. No, na té světle modré, která se Vojtíčkovi tak líbila, to není úplně vidět. A každopádně svalování viny a nálepkování je takový ten typický znak manipulace, že se rozděluje na my versus oni. My jsme ti chudáčci ukřivděný, pardon, kterým někdo ubližuje. Oni jsou ti špatní a ty můžou za to, že nás něco trápí, že je sucho, že je moc horko a tak podobně. A rozděluje se ta společnost na dvě skupiny. Existuje teďka celá plejáda různých slov, jak se dají nejrůzněji označit lidi. Jako třeba lekšolidi, pravdoláskaři, pražskou kavárnu tady asi každý zná. Pak tu máme lumpenkavárnu, pak tu máme eurobliba, klimaskeptika, nutriteroristu a mezi mé nejoblíbenější, co jsem teďka našla na Čeština 2.0, tak je mstiloš. A Kalousek už taky funguje poměrně jako efektivní nálepka na úplně všechno. A co se týče právě třeba prezidentských voleb, tak tam vznikly nálepky typu vítači a kývači a dále se to rozdělovalo. A nejenom, že by nálepkovala jenom jedna skupina, ale nálepkují obě dvě strany a k tomu určitě může říct Vojta, který se právě prezidentskými volbami zabýval víc. Ono prostě vždycky si říkáme, že nebo ten tábor, který si myslí, že je ten lepší, tak si říká, že tyhle ty nálepky, tyhle ty věci nepoužívá, ale opravdu někdy je potřeba se podívat té pravdě opravdu do tváře a zjistit, že nejsme na tom tak dobře, nebo ta skupina není. Když se právě třeba před těma prezidentskýma volbama se člověk vystoupil z té svojí sociální bubliny, kouknul do té skupiny k sobě a kouknul do skupiny toho protitábora, tak se tam opravdu našly ty samé techniky. Ty samé nálepky, to samé svalování viny. Můj krásný příklad, který k tomu mám, tak byl konec druhého kola, začali se sčítat hlasy, že jo, a lidé k tomu psali, no já si myslím, že Miloš Zeman vyhrál, protože jsem byl ve volební místnosti, koukal jsem do koše a tam byly volební lístky jenom Jiřího Drahoše. Pak jste se podívali na druhou stranu a tam bylo to samé akorát naopak. Myslím si, že Jiří Drahoš vyhrál, protože jsem viděl v koši jenom lístky Miloše Zemana. Jo, a opravdu ten princip fungoval úplně stejně a ty tábory spolu vůbec nemluví. Ta společnost je v tomhletom bohužel rozdělená a místo, aby se byla snaha najít nějaký dialog, kompromis nebo prostě nějakou kritickou debatu, tak se tady akorát bavíme o ekoteroristech, slušnočeších, lepšolidech. Už jenom to, jak jako zní slušnočeší versus lepšolidi. Jo, už jenom to by mělo ty lidi zarazit, jako používat vůbec takovéhle slova, které jsou opravdu patvary. A nevím, jestli tady je někdo češtinář, ale jako mě osobně to zní opravdu katastrofálně. Tak jako, takhle to bohužel funguje. Vymýšlení faktů. Třetí bod. Dneska je strašně jednoduché si cokoliv vymyslet a rozšířit to klidně do celého světa během pár hodin. Není to vůbec žádný problém. Spousta těchto věcí se zase dělá už v minulosti. Máme tam napsáno 1. dubna apríl, což je mimochodem jediný den v roce, kdy si všichni ověřujeme informace, které k nám od někud přijdou. Je to jedno asi z médií, od známých, kdekoliv. Přitom kdybychom se chovali takhle 365 jako dní v roce, tak možná na tom jsme trošku lépe. Nicméně spousta těch věcí vznikla jako vtip a na tohle chceme taky upozornit. Češi jako národ trošku švejků a národ, který miluje humor, miluje satiru, někdy to s tím přeháníme. Jo, i prostě když sdílíme něco vtipného, tak často dochází k tomu, že ty věci se zneužijou, že se nějakým způsobem překopou, převrátí úplně
A hezkým příkladem může být třeba loňský apríl a článek jednoho z nejčtenějších českých webů, aprílový článek o tom, že Evropská unie nám chce zakázat pomlásku, protože se jedná o násilí na ženách, neslučitelné s hodnotama 21. století. A ten článek se začal masově šířit po některých jako skupinách po Facebooku, podívejte, co nám ta zlá Evropská unie chce zase zakázat, berou nám naše poslední tradice, které máme, my si to vzít nenecháme a podobně. Přitom na konci toho článku byla celkem jasná věta, toto je náš aprílový vtip, není na tom vůbec nic pravdy, doufám, že se vám líbil. Jo, ale to už těm lidem vůbec jako nevysvětlíte. Stačí, když vám samozřejmě do mailu přijde jenom screen titulku, k tomu je fotka té hezké pomlásky dívky v kroji a už to spoustu lidí nastartuje, už se spousta lidí prostě naštve. Takže to je jedna věc, na kterou bychom chtěli upozornit. Druhá věc je opravdu ten efekt motýlých křídel, že dneska můžete z jedné strany zeměkoule ovlivnit dění na druhé straně, úplně jednoduše. Jo, něco, co vytvořili makedonští studenti během amerických prezidentských voleb, kdy vytvořili síť různých webů, některé vytvořili sami, některé jenom sdíleli a na nich sdíleli různé fake news, dezinformace, protože zjistili, že když to budou dělat, tak jim budou od Google chodit celkem slušné peníze za reklamu. Jo, máte web, na kterém máte spoustu fake news, chodí spousta lidí, část z nich klikne na reklamu, Google bude posílat peníze. Ideální business model. Mimochodem je to business model některých českých dezinformačních webů a celkem úspěšných. A někteří majitelé sedí nedaleko, v podstatě. Teď nevím, na kterou stranu, ale nedaleko. A nebudu jmenovat, jenom poznáte. A ti makedonští studenti vytvořili některé zprávy, které opravdu zasáhly USA, včetně té, že papež František podpoří Donalda Trumpa během prezidentské volby. Ta zpráva se odhaduje, že jí zasáhl několik milionů lidí, protože některé zpravodajské stanice v USA bez jakéhokoliv přemýšlení prostě přebrali kriticky, poslali dál i do svého národního zpravodajství a než jste to stihli zastavit, tak opravdu miliony lidí, nebo minimálně 100 tisíce lidí se tuhletu zprávu, která pro ně může být celkem podstatná, protože když papež někoho podpoří, tak pro spoustu křesťanů je to prostě nějakým způsobem doporučení, je mohla určitým způsobem ovlivnit. Takže ten efekt těch motýlích křídel, to, že vy něco uděláte na jedné straně země, je potom prostě na druhé straně země celkem znatelný efekt toho, tak je tady celkem hezky viditelný. Jak už jsem říkal, fakta nebo celkově nějaké zprávy, všechny tyhle věci si lidé vymýšlí opravdu pro peníze, pro spoustu lidí je to obrovský biznis a jim úplně jedno, co se vlastně nazdílí celosvětově, děje se to všude. Spousta lidí to dělá pro pobavení. Takhle to vzniklo, takhle to jako začínalo, že jo, trolové a všichni, ale bohužel s tím nedostatkem kritického myšlení v té společnosti se to převrací někam a spousta lidí to dělá z propagandistických důvodů. Jo, mě teďka vlastně napadlo, že máme v Německu žije Čech, který se jmenuje paradoxně Nikolas Pravda, který právě publikuje podobné dezinformační a fake news texty a vydělává si tím jako na byt, tak co mi přišlo jako hezká brigáda. Právě třeba k tomuhle je zase pěkný se podívat na Slovensko web konšpiratory.sk, který upozorňuje inzerenty a vlastně jakoby velké marketingové agentury a všechno, na kterých serverech nechcete vlastně inzerovat, nechcete tam mít reklamu, protože se přišlo výzkumy na to, že když vaše značka je na nějakém dezinformačním webu vedle lži a ten člověk to zjistí, tak najednou ta jako důvěryhodnost vaší značce strašně klesá. Takže i ti marketéři zjistili, že prostě nechtějí být na těch serverech a je to jedna z cest, jak to celkem omezit. A příklad satirického webu, který si z těchto věcí dělá srandu, vymýšlí si ty fake news a dezinformace, konspirace prostě pro zábavu. Zpráva typu rotace země se v příštím roce zpomalí, můžou za to uprchlíci, můžou za to proto, protože velká masa lidí jde proti otáčení zeměkoule, pěšky a vlastně svýma nohama zpomalují tu rotaci. Dělo se to v historii údajně několikrát, záleží potom, jestli jdete z jedné strany na druhou nebo z druhé na první, pak tu rotaci buď zpomalujete nebo urychlujete. Ve chvíli, kdy vy byste tyhle ty informace zadali do Google a začali je hledat, tak zjistíte, že rotace se v tomhletom a minulém roce měla nepatrně zpomalit podle fyziku. No, je to běžný jev, který se v historii děje běžně, Země není dokonale kulatá, oběžná dráha Země kolem Slunce není dokonalý kruh, má na to vliv Měsíc a spousta dalších fyzikálních věcí a ta rotace se opravdu v řádech miliontin sekund za rok prostě nepatrně proměňuje. A takhle často fungují fake news. Dáte tam nějaké pravdivé jádro, obalíte to spoustou nesmyslů, někoho z toho obviníte a ono to začne za chvilku žít vlastním životem a začne to prostě fungovat.
Protože když si představíte člověka, kterému tohle to přijde v mailu od někoho, komu 40 let věří, důvěřuje, zná ho, a přijde mu něco takového s nadpisem tomu nebudeš věřit, jo? A teď si tohle to přečte, nemá třeba vzdělání ve fyzice, je už dlouho ze školy, nebo nějakým způsobem je naočkován prostě nějakou další propagandou, kterou vidí každý den večer v televizi, v televizních nějakých zprávách nebo novinách, tak tomu postupem času může začít i těmhle těm třeba satirickým věcem věřit. Jo, není to, že by se to dělo ze dne na den, to se prostě stává postupně, ale tou masáží na těch sítích, v tom e-mailu, je zavřený v té svojí bublině, prostě kouká na jeden druh zpravodajství, nekriticky nad tím vůbec neuvažuje, tak potom i tyhle ty satirické zprávy by ho mohly ovlivnit. Ono, jak už říkal pan tatíček Masaryk, nevěřte všemu, co vidíte na internetu, v rozhovoru pro Československou televizi 32.1927. Prosím nás, to je další jedna věc, která mě jako absolutně fascinuje na internetu. To, že je někde fotka nějakého člověka významného v tom černobílém sepiovém provedení a je k tomu bílej text, ještě neznamená, že to ten člověk opravdu řekl. A divili byste se, kolik těchto těch citátů se opravdu šíří tím internetem, jako by to byla pravda. Už se vůbec nebavíme o tom, že ty citáty jsou často absolutně vytrženy z kontextu té doby a že se snažíme pochopit dnešní dobu citátem, který je 150 let starý. Neříkám, něco na tom klidně může být, můžeme se o tom kriticky debatovat, ale asi to nemůžeme brát jako nějaké dogma. Ale spousta těchto těch citátů opravdu hodně kouluje. No a ono nás to tak hezky přivádí vlastně k manipulaci obrazovými prostředky. No, možná se tak narodil, možná je to Photoshop. Jsou tři takové základní způsoby, jak můžete manipulovat s fotografiema. Můžete s nima manipulovat před vznikem té fotografie, můžete s nima manipulovat po vzniku té fotografie, což je příklad těchto dvou fotografií, anebo manipulujete nějakým kontextem. Jo, tady nevím, jestli ty fotografie znáte, my je máme docela rádi. Na té první je dofotoshopovaný jenom Donald Trump, tady je originální fotografie. Na té druhé už jsou samozřejmě dofotoshopováni oba, ono existuje jako spousta internetových memů a fotek jako Donald Trump nebo Vladimír Putin jedoucí na něčem. On neoblíbenější je žralok, který má připevněné lasery a podobně. Ale zpátky k té manipulaci. Zase, stejně jako většina věcí, o kterých se tady dneska bavíme, není to nic nového. Už od začátku, od vzniku fotografie s těma fotografiema dalo manipulovat. Bylo to trošku složitější, nemohli jste to udělat na svém telefonu během pár sekund, ale když jste měli potřebnou techniku, potřebnou znalost, byli jste schopni mazat lidi z fotografií, stávalo se to běžně v Československu, v Sovětském svazu, ale i kdekoliv jinde po celém světě. Nebo jste tu fotku trošku upravili, dole slavná fotografie dobytí Berlína, kdy vlastně vlevo je ta oficiální, která se ukazovala, která byla v knihách všude, vpravo je ta originální. On ten Berlín, ten den, kdy se ta fotka fotila, už tolik nehořel, takže to museli trošku doupravit a dofotit znova, protože to neodpovídalo tomu heroickému vlastně narrativu, který se snažili vyvolat. A pak jeden z těch vojáků měl na ruce hodinky mrtvého Němce, které někde sebral na ulici, což se zase samozřejmě tehdejší propagandě nehodilo. To, jak tu fotografii vyfotíte, je strašně důležité. Často lidé zapomínají na to, že fotografie je jenom nějaký výřez reality, který viděl ten člověk, ten fotograf na tom místě a není to to, co bychom viděli vlastníma očima. Jo, krásně to ilustruje tady ta fotka, která se objevila loni na Twitterovém účtu Angely Merklové. Ta fotka má jasné vyznění prostě. Ta Angela je tam znázorněna jako silný vůdce, silný lídr, který nějakým způsobem se postavil tomu Donaldovi, který tam sedí takový polouražený, naštvaný, že mu něco nevychází. A je to hodně jako silné vyznění. Přitom, když se podíváme na ty ostatní fotografie z té samé situace, z toho samého jednání nejmocnějších lidí světa, tak ty emoce tam prostě jako probíhají. Jo. V jednu chvíli jsou úplně jiné, na fotce dole se smějí, pak o něčem jako celkem živě diskutují nějaký dokument a je prostě obrovský rozdíl mezi tím, jestli někomu ukážete tuhletu fotografii nebo ukážete tuhletu. Jo, samozřejmě s těma fotkama před tím vznikem se dá manipulovat strašně jednoduše, můžete z prázdného náměstí udělat plné, z plného náměstí uděláte prázdné pod jiným úhlem, děje se to úplně běžně, nebo si tu scénu naaranžujete, kolik výstavy bylo válečných fotografií opravdu naaranžováno, že ve chvíli, kdy jste potřebovali, tak jste si dotáhli místní děti, dva, tři vojáky a prostě jste si udělali de facto takové dioráma, tak jak jste potřebovali. Nebo tu fotku použijete v jiném kontextu.
Nevím, jestli tuhle fotografii znáte, ale ona se v roce 2015-2016 šířila jako ilustrační k článkům o migrační krizi. A bylo tam sice napsáno často, že je to fotografie ilustrační, ale prostě někdo tu fotku použil jakoby schválně tuto, přitom má k dispozici obrovskou záplavu různých fotek, prostě, které k té situaci byly. Na jednu stranu to jako trošku odpovídá. Jsou to uprchlíci, je to loď plná uprchlíků, nicméně ta fotka je skoro 30 let stará a pochází z Albánie, kdy vlastně po pádu komunistického režimu v Albánii Albánci chtěli hromadně prchnout do Itálie a nalodili se takhle na několik lodí, dojeli do Itálie, tam je Italové zase otočili a většinu z nich poslali zpátky. Ta fotka je prostě zajímavá z toho pohledu, že vyjadřuje emoce, vyjadřuje prostě nějaký zase silný narrativ. A nevěřím tomu, že to bylo naposledy, kdy někdo tu fotku použil v takovém tomhletom jako špatném kontextu. Ono, když jsem se bavil i s jedním rakouským novinářem a ukazoval jsem mu naši prezentaci asi 2 roky zpátky, tak říkal, že tuhle fotku vydává černobílou v německém prostoru, jako v německém mediálním prostoru, alternativním často, černobílou a jako ilustračním článcích třeba o odjezdu Židů z Německa po druhé světové válce. Nebo kdekoliv potřebujete loď plnou lidí, která vypadá děsivě, tak tam můžete použít tuhletu fotku jako ilustrační a prostě si nelámete hlavu s tím, jestli to je pravda nebo ne. Těm příjemcům tohleto často stačí. Necílíte na tu kriticky smýšlející populaci, cílíte na tu, která to kritické myšlení nemá. Nebo další využití v jiném kontextu. Tohle vytvořila jedna stránka, která chtěla ukázat na to, jak jednoduché je v České republice sdílet tyhle ty nesmysly. Uprchlíci v Praze mají tu stanové městečko uprostřed hlavního města, jak je to možné, prý tu žádní nejsou, spousta vykřičníků, jo, pražská náplavka, kde jsou uprchlíci, Kalousek a spol nám lžou, sdílejte, dokud to smažou, sdílejte. Tohle je Paříž, nemá to s Prahou vůbec nic společného. Co je děsivé, jsou ty čísla, které tam vidíte. Jo, během nějakých 24 hodin bez reklamy to dostalo 1100 lajků, 3700 sdílení a 435 komentářů. Jo, nějakých 5000 reakcí dohromady. I když vemete, že část z toho byli lidé, kteří upozorňovali svoje známé, hele, tohle není pravda, prostě to nesmysl, nenaleďte na to. Tak takhle přispívali k tomu, že se to šířilo dál a dál. Protože Facebook, čím víc máte lajků, čím víc máte sdílení, tak vás samozřejmě jako upřednostňuje, snaží se vás ukazovat, protože pro něho to je fajn, když se ten obsah šíří organicky sám a může prostě na tom pak dál vydělávat. A co je ještě podstatné si tady uvědomit a na co upozorňujeme vždycky, tady máte nějakých 5000 reakcí, to znamená desítky tisíc lidí tohle to mohli vidět. Jo, ten výpočet není jednoduchý, ale prostě spousta lidí na to nějakým způsobem neklikla, jenom tu fotku viděla nebo si přečetla ten text. Jo, opravdu tam ty počty jdou do 10 000 a hodně to souvisí s tou propagandou. Dneska, když potřebujete ovlivnit lidi před prezidentskýma volbama nebo před nějakým referendem, kde máte prostě ano, ne, 50-50, nepotřebujete ovlivnit v České republice 2 miliony lidí. Vám stačí ovlivnit pár stovek tisíc, ani ne. Těch nerozhodnutých voličů, o kterých díky Facebooku víte, kde jsou, protože na Facebooku, jak víme, z kauzy Cambridge Analytica můžete prostě tyhle ty data krásně vydolovat, nejenom z Facebooku, samozřejmě z dalších sociálních sítí, můžete je vydolovat, vy víte, kde ti lidi jsou, vy víte, jaké jsou jejich zájmy, vy víte, co je baví, můžete na ně krásně cílit tu reklamu politickou a můžete je zasáhnout tam, kde nejvíc potřebujete. Což je poměrně děsivé, protože i ve Velké Británii třeba okolo Brexitu se odhaduje, že ten počet lidí, které jste potřebovali ovlivnit, aby ten Brexit dopadl tak, jak dopadl, tak maximálně 100 000, nižší miliony. Což je jako v celém kontextu té země poměrně málo. Tak a posledním bodem surfařova průvodce jsou emoce. Noviny obecně, jakýkoliv obsah v nás nějakým způsobem vyvolává emoce. Ať už to je strach, rozčílení, nadšení, solidaritu a tak podobně. Na druhou stranu, teďka bych se chtěla spíš věnovat tomu procesu, co se v naší hlavě nebo někde děje, když se rozhodujeme, jestli se nám něco líbí nebo nelíbí. Protože to je založeno na emotivní bázi a většinou se to stane během strašně krátičký chvilky, myslím, že se to počítá na 1/10 vteřiny nebo něco takhle jako rychlého. Když se rozhodneme osobně, jestli se nám něco líbí, jestli tomu máme pozitivní přístup, anebo se rozhodneme od toho jít pryč. No a vzhledem k tomu, že náš mozek je strašně líný,
nástroj, tak si vytvořil postupem času spoustu zkratek, které mu právě zlepšují to uvažování, zjednodušují to uvažování. Mezi hlavní patří konfirmační zkreslení. To znamená, že my máme nějaký postoj, dejme tomu, že nevím, že naše kniha je nejlepší kniha na světě a budeme hledat ty informace, které nám tenhle ten postoj potvrdí. Takže budeme hlavně jako mít radost těch článků, které budou psát hezky o naší knize, a budeme mít radost z těch recenzí, které nás pochválí, a ty recenze, které nám něco vytýkají, úplně oprávněně, protože prostě to se v recenzích tak jako stává, tak z těch budeme naštvaní, smutní, budeme si o tom člověku, který to napsal, že je úplně jako nemožnej, neschopnej a tak podobně. Což ale není úplně jako správně z toho pohledu kritického myšlení. Protože odmítáme jako jednu část těch názorů a právě jako si myslíme, že ten náš osobní je absolutně ten nejlepší a právě ho podporujeme jenom těmi dalšími názory, které jsou víceméně v souladu. Což souvisí se sociálními nebo filtračními bublinami. Taky se tomu říká efekt echo chambers nebo ozvěnové komnaty, což se děje na sociálních sítích. A to znamená, že právě na Facebooku, Instagramu a tak podobně sledujeme určité stránky. Máme rádi svět, svět kolem nás, máme rádi přírodu, prostě vaše zájmy tam máte naklikaný a už nechodíte mimo právě ty bubliny, protože v té bublině vám je hezky. Protože tam máte ty svoje známé, které tam třeba, kteří tam občas napíšou něco zajímavého, s čím vy souhlasíte a nevyvolává to ve vás žádné negativní emoce. Což ale pak třeba právě během voleb, když vy jste obklopeni určitými voliči nebo jste z jedné strany, tak pak jako prostě si říkáte, jak někdo může volit tohohle toho člověka. Já neznám v mém okolí vůbec nikoho, kdo by toho člověka volil. Bam, ve volbách má 50%. Což je krásný právě příklad těch filtračních bublin a toho konfirmačního zkreslení, že vlastně jako nemáme vůbec přístup k nějakému třeba jinému názorovému proudu a to nás vlastně hrozně jako limituje. No a další důležitý, to je spíš taková zajímavost, tak je Dunning-Krugerův efekt, což znamená to, že člověk, který nemá dostatek znalostí o nějakém problému, třeba o tom, z čeho se vyrábí stoly, a je přesvědčen o tom, že dřevěné stoly jsou ty nejlepší, tak tenhle ten člověk, který má nedostatek znalostí, tak ty jeho pozice na tu danou věc jsou daleko silnější. Že prostě bude odmítat nějaké jiné možnosti výroby, bude odmítat jiné nějaké možnosti realizace a tak podobně. Což se třeba stalo právě, když se řešily geneticky modifikované potraviny, tak jedinci, kteří prošli nějakým znalostním testem a neměli dostatek znalostí právě o téhleté problematice, tak právě byli o daleko víc procent a více přesvědčení o tom, že geneticky modifikované potraviny jsou zlo, že nevěří těm vědeckým výsledkům a že prostě to odmítají i přesto, že důkazy něco tvrdí, tak oni jako prostě ne, prostě fuj, nebudeme s tím dále pracovat. Což je poměrně problém, protože právě se dál takhle tímhletím způsobem uzavíráme do naší bubliny, nepřemýšlíme nad věcmi třeba jinými způsoby, neskoušíme to hlavně, nemáme tu potřebu to zkoušet. A pak jsme třeba občas překvapení, co se okolo nás děje. Takže co s tím? Pokud se podíváte třeba na webové stránky krimiš.cz, tak tam máte krásný velký plakát asi 620 kognitivních zkratek, co se v naší hlavě děje. A pokud si kognitivní zkratky vyhledáte na Google, tak tam máte stovky a tisíce různých zkratek mezi právě třeba, co mě teďka tak napadá, tak patří jako zkratka jako v našem mozku, jako že když se to píše na Wikipedii, tak to je pravda, nebo tak něco. Takže tam je důležité prostě si být vědomi toho, že náš mozek je občas prostě líný a že občas je potřeba do něj tak jako šťouhnout klasíčkem, aby se mu jako zase chtělo. Protože prostě když nemusí, tak nedělá a nechává to všechno na těch emocích, aby udělali tu práci za něj.
A určitě je fajn se podívat mimo ty své sociální bubliny. Možná to nebude úplně jako fajn zážitek, ale aspoň zjistíte, že existuje i jiný svět, než na který jste zvyklí. A možná pak ještě budete daleko vděčnější, když se vrátíte do své sociální bubliny. Já jenom takový aktuální příklad ke Dunning-Kruegerově efektu. Máme mistrovství světa v hokeji na Slovensku a český národ se opět stal národem trenérů, kteří všichni ví, jak máme hrát, proč jsme vyhráli tentokrát, zatím je to v pohodě, jako dva zápasy jsme vyhráli, tak mám dojem, že ten narrativ té diskuze je dobrý, že zatím jako chválíme, ale všichni víme, proč jsme vyhráli. Až začneme prohrávat, tak všichni budeme vědět, proč jsme prohráli, proč nevzal tohle, proč vzal tamhle to. No, opravdu i na těchto základních věcech ten Dunning-Kruegerův efekt funguje. Čím méně toho o té problematice vím, tím jakoby jistější jsem. Nebo mě vždycky fascinuje, kolik se v Česku objeví odborníků třeba na venezuelskou politiku nebo na politiku jiného státu, který je zrovna v krizi na opačné straně zeměkoule. A vy v diskuzí na českém internetu máte dojem, že půlka národa studovala venezuelskou politiku, má tam rodinu a 20 let tam žila. Jo, a opravdu tihle lidé jsou bohužel v těchto věcech třeba relativně neškodní. Horší to je, pokud tyhle lidi pustíte do debaty o očkování, pustíte do debaty o jaderné energii, o klimatických změnách a najednou máte lidi, kteří jsou schopni se vám do krve pohádat, aniž by o tom tématu měli vlastně relevantní ponětí a relevantní informace. A potom vás utlučou jako těmi svými argumenty, oni vás neutlučou prostě těmi fakty, ale utlučou vás tím, jak jsou emotivní a jak jsou schopní. A ono ještě jenom tak lehce jakoby zasazení. Opravdu si představte situaci, že od toho, jak se ráno probudíte, tak po to, co jdete večer spát, jste zavření v té sociální bublině. Potkáváte se s lidma, kteří mají stejné myšlení, protože s nima pracujete a na pracovišti se s nima radši stýkáte než s těmi ostatními. Jste všichni spolu v jedných sociálních skupinách na sociálních sítích, kde si prostě sdílíte, lajkujete svoje názory. Večer koukáte na zprávy televize, která vám je nejvíc prostě jako příjemná, která sdílí tu vaši realitu. A když si potřebujete něco najít, tak využijete konfirmační zkreslení a hledáte na Google to, co vám potvrdí ten názor, ne to, co vám ho vyvrátí. Plus. A bohužel tak... Promiň. Ne. A plus teda Google vlastně dělá to, že vám už bude předhazovat to, co se vám bude líbit. Takže nejenom, že to je vaše jako chyba, ale ty algoritmy a celé fungování sociálních sítí vám to ještě trochu ujednoduší, aby ten mozek furt zůstal líný. Promiň. A ono vlastně tyhle ty jako velké společnosti to dělají s jedním jediným účelem, aby nás zavřeli do těch bublin a mohli nám nabízet reklamu a na tom je postavený jejich business model. Všichni tohle to známe, když hledáme ledničku a na Google ji pak vidíme prostě další dva týdny. Jenomže fake news a vlastně propaganda a další věci se vyvíjí se i technologicky a vzniká něco, čemu se říká deepfake video. Kdo z vás tady ví, co jsou takzvané deepfakes videa? Přihlaste se mi, prosím. Dobře, pro část z vás to bude novum, což je fajn. Já vám nejdřív ukážu dva příklady. Jeden je z USA, jeden je z České republiky. Podotýkám a zdůrazňuji, ten příklad z České republiky jsme netvořili my, není náš a neneseme tudíž za něho žádnou zodpovědnost. We're entering an era which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, for instance, they could have me say things like, I don't know, Killmonger was right, or Ben Carson is in the sunken place, or, how about this, simply, President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things, at least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. It's a time when we need to rely on trusted news sources. It may sound basic, but how we move forward in the age of information is going to be the difference between whether we survive or whether we become some kind of fucked up dystopia. Thank you. Stay woke, bitches. Příklad České republiky. Tak Fričko, já se omlouvám, že to asi tenhle prezentaci uplutne.
Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Zavést euro je pro nás nutnost. Pokud chceme udržet stabilitu eurozóny, musíme ji integrovat. Můžeme to shrnout do sloganu buď euro nebo válka. Rozpad eurozóny, potažmo Evropské unie, by způsobil ohromný politický chaos s občanskými válkami a hrozivými konflikty. Naše hnutí SPD je zásadně pro přijetí eura v České republice. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte ještě vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých médiích. A já vám děkuji, že jste naší rukou profil a přeji, jak se vám ve všem krásně daří, mějte se hezky a držte spolu. Takže tohle jsou deepfakes. A než se dostanu k těm dvou konkrétním příkladům, a v podstatě to funguje celkem jednoduše. Máte počítač, máme zjištěno, že vám stačí průměrný herní počítač, trošku lepší. Funguje to na grafických kartách především jedné značky, protože tam funguje strojové učení, neuronové sítě a tyhle ty moderní technologie. A vy vlastně nasypete do toho počítače obrazový materiál o tom člověku, který už máte. On je schopný ho zanalyzovat a 3D rekonstruovat ten obraz. Je navíc schopný často analyzovat i hlas a utvořit jakoby 3D, vytvořit reálnou předlohu toho člověka, včetně mluvy. Ty nejlepší programy jsou vám schopné toho člověka vymodelovat a ten zvuk vymodelovat jenom na základě příkazu toho, co vy mu dáte, toho, co má říct. Znamená, vy opravdu do toho programu napíšete věty, které ten člověk má říct a on je bude reálně říkat. Původně ta technologie vznikla jako technologie, která měla zachovat vzpomínky přeživších holokaustu a měla být využita jako edukační. Jo, představte si situaci, kdy místo učitele vám ve škole ve virtuální realitě, kdy si děti nasadí VR brýle, bude fyziku přednášet Albert Einstein. Nebo prostě v češtině bude o té knize mluvit přímo její autor, nebo bude přečítat. Jo, nebo si opravdu v hodině historie budete moct sednout s tím, přeživším toho holokaustu všichni najednou, ale každý osobně si s ním můžete popovídat a on vám bude prostě odpovídat jako reálně v realitě. A jako s každou technologií byla tohleto prostě zneužito, vzniklo obří vlákno na Redditu, lidé totiž zjistili, že s tímhletím můžete dělat falešnou pornografii. Že prostě vemete a Angelinu Jolie, Breda Pitta, Baracka Obamu, kohokoliv chcete, tak prostě můžete vložit tu jeho tvář do už existujícího videa pornografického, a najednou máte prostě porno s Angelinou Jolie, které můžete šířit. Začalo to způsobovat obří problémy velkým serverům s pornografií, protože samozřejmě jako celebrity politici nechtějí být na těchto videích, takže to museli začít mazat. A stal se z toho opravdu obří strašák a obří problém, kterého si je vědoma celá komunita, která se jakoby fake news a propagandě věnuje. Opravdu představte si situaci, kdy máte prezidentské volby, máte dva kandidáty proti sobě a dva, tři dny před volbama se objeví video jednoho z kandidátů, jak rasisticky uráží nějakou menšinu v tom státě. Jak se účastní prostě orgie se zvířaty. Něco cokoliv dalšího, co vás napadne. Jo, to video se začne okamžitě virálně šířit, začne se prostě šířit všude. Facebook, Google, YouTube budou se snažit to třeba zastavit, mazat. I když v otázce České republiky těžko říct, jak aktivně by zasahovali nebo jak rychle by to bylo. Ale i tak by s tím nic moc neudělali. Zase pomůžu si hezkým příkladem. Byly útoky v Christchurchi na Novém Zélandu. Ten střelec to živě přenášel na Facebook, na YouTube, protože měl GoPro kameru, že jo, na sobě. A ten záznam se pak odhadovalo, že denně YouTube a Facebook máže přes 1,2 milionu kopií toho záznamu každý den. A lidé to pořád uploadovali, protože se na to pořád chtěli dívat. A když budete mít video během amerických voleb, jak vám jeden z kandidátů prostě uráží černochy třeba, nebo židy, nebo já nevím kohokoliv, tak se na to budou chtít všichni lidé podívat. Ten politik může během 10 minut prostě vylézt na veřejnost, může to dementovat, ale už se to nikde nedostane ke všem lidem, kteří tohleto viděli. Tady je trošku jako zaražející pro nás, že se to zatím nestalo, protože ta technologie existuje už zhruba 2 roky a ještě není jako evidován nějaký velký průšvih, že by tohle někdo použil. Já osobně si myslím, že se toho trošku bojí dezinformátoři, protože to je dokonce dneska na serveru CNN, kde je tomu věnovaná celá sekce, tak bylo hezky tak jako i provokativně napsáno, jestli náhodou nezačínají nové závody ve zbrojení.
Protože tohle je opravdu jako věc, kterou můžete použít na kohokoliv, kdekoliv. Jo? To není, že to použije jeden. Takže někdo se asi bojí, že kdo vystřelí první, tak prostě rozpoutá celkem válku v tom kyberprostoru, kde nevíte, jak to skončí. Protože když lidé přestanou věřit videím, přestanou věřit tomu obrazu, o kterém jsme si doteď mysleli, že se s ním dá manipulovat maximálně hudbou nebo střihem, tak to bude celkem velký problém pro celou tu společnost. A není to ale zase jenom něco, co by prostě mělo tohleto jako extrémně negativní využití. Dokonce se objevují komerční využití těch dvou věcí. První je video s Davidem Beckhamem, za kterým stojí jeden startup, který tuhle technologii chce využít, aby jakoby zjednodušil postprodukci hollywoodských filmů. Protože ve chvíli, kdy se vám herec na place přeřekne, tak místo, abyste to přetočili celý, abyste museli tu scénu natáčet 30krát, no takže budete mít deepfake, tak ho prostě předěláte v postprodukci digitálně a nemusíte tomu člověku platit 4 dny na place, ale zaplatíte mu třeba jeden. No, takže to je první příklad. Malaria isn't just any disease. It's the deadliest disease that's ever been. Se dice que ha matado más de la mitad de la población que ha existido. Vive de un tan honesto. O más allá de todo lo que se le ocurre de mi hija. Menos que vos tenés. Nos da poco o nos da la posibilidad. A mí ahora di cada vez que se lo hace. Hivyo tunazindua kampeni ya sauti. Omrali bawari ubi malaria. Speak up and say, malaria must die. One voice can be powerful, but all of our voices together, then they will have to listen. Malaria must die, so millions can live. No, tady máte prostě využití deepfake jako na jednu stranu v celkem zajímavé a pravděpodobně dobročinné akci, kdy David Beckham opravdu nemluví mandarinsky ani těmi africkými dialekty, ale je to i pro tu firmu, pro ten startup spíš jako ukázka toho, co všechno s tou technologií dokáže. A druhá věc, tak čínské státní televize začaly používat tyhle ty lidi, nebo avatary, jako umělé komentátory zpráv. Hello everyone, I'm an English artificial intelligence actor. This is my very first day in Xinhua's agency. My voice and appearance are modeled on Zhang Zhao, a real actor with Xinhua, the development of the media industry calls. A tady je na jednu stranu zase, šetří vám to náklady, nepotřebujete tam mít toho člověka, jenom prostě napíšete, co má každý den říct. I když zrovna třeba v případě Číny si dokážu představit, že každá úroveň populace, každý region bude dostávat trošku jiné zprávy, i když to bude říkat stejný člověk ve stejný čas, takže se to bude zdát, že to je prostě jako dobrý. Ten člověk se vám samozřejmě nevzbouří, nebude vám jako hlásat nesmysly uprostřed živého vysílání, plně ho kontrolujete, plně ho ovládáte. Takže ty rizika těch deepfakes jsou opravdu široké. Za prvé je to i pro náš osobní život. Pokud má váš ex-partner spoustu fotek o vás, videí, zase může vás třeba klidně naroubovat na nějaké pornografické video, zničit vám kariéru, zničit vám rodinný život. Tyhle věci jsou opravdu celkem dostupné, ty technologie. My jsme to hledali, najdete jakoby návod krok po kroku, které programy si máte stáhnout, které drivery, na kterou grafickou kartu si máte koupit a podobně. A dokážete to udělat přes noc doma na svém počítači. Samozřejmě nějaká forma volebního boje, kdy se budou objevovat falešné videa. To, že to nějaká čestná strana nepoužije, neznamená, že někdo to nepoužije proti ní. A opravdu to může být i součást nějaké budoucí informační hybridní války, kdy to někdo zahrne do svého arzenálu a bude dělat falešná videa. Viděl jsem ukázky technologií, kdy třeba převádíte pohyb z jednoho videa do druhého, takže jste schopní třeba dát amerického vojáka, jak řeže hlavu dítěti někde na ulici v Saudské Arábii, a zase, než to prostě budete dementovat, tak už máte třeba vypálenou ambasádu a jako rozsáhlé nepokoje. Takže i tyhle ty věci opravdu můžou do budoucna vést k velkým rizikům. Jak říkám, zatím se to nepoužilo, můžeme se potom o tom pobavit dál. No, a co s tím teda?
Vzniká spoustu skvělých projektů, jako je Jeden svět na školách, který má pravidelně mediální týdny vzdělávání. Máme tu i Lepšího seniora, který právě se snaží vzdělat nejenom v kritickém, ale i třeba i pozitivním myšlení právě seniory. Máme tu první hru na fake news, která se jmenuje Fakescape. Máme spoustu skvělých učitelů, třeba pana učitele Kaderku, který má světmedii.info, který připravuje materiály pro učitele, aby měli právě tu práci se žáky a se studenty jednodušší. Knihovny se snaží a máme nejrůznější aktivní studenty, kteří pořádají akce a konference, vznikají divadelní hry, které už jsem tady zmiňovala, což je všechno strašně super. Ale to prostě nestačí, protože tady není nějaká centrální a koordinovaná podpora pro všechny tyhle ty projekty. Chybí politická vůle, protože někteří politici a tam to prostě není jejich kašička. A chybí nějaká systémová politická nebo systémová změna i toho vzdělávání, protože se furt ve školách učíme, jak vypadá molekula a jak vypadaly sloupy ve starověkém Řecku, ale to nám k praktickému použití v životě není úplně jako, nestačí to. Ono se třeba někdy říká, že fake news jsou jako nemoc. Je to prostě nemoc jakoby těla, nemoc společnosti, nemoc demokracie, se kterou se samozřejmě dá nějakým způsobem bojovat. A nejlepší je, zní to trošku paradoxně, ale očkování té společnosti a je to očkování kritickým myšlením a mediální výchovou. Když se podíváme třeba do severských států, ať už je to Švédsko, Finsko, Norsko, Dánsko, tak ti s tímhletím očkováním, kdy opravdu ta systémová změna proběhla už na základním školství, na středním, a snaží se dovzdělat tu populaci, která tímhletím třeba neprošla, tak mají během pár let jako celkem slušné výsledky s tímhletím. To je jedna věc, jak řešit tu příčinu. Samozřejmě můžeme zakazovat, můžeme zavírat ty servery, můžeme zavírat lidi, kteří šíří fake news, ale nevyřešíte tím tu příčinu, tu nízkou gramotnost té populace, tu nízké kritické myšlení. Naopak prostě často ty dezinformátory ještě tímhletím posílíte. Co na závěr? Dávejte si prosím všichni pozor na šíření čehokoliv, co si neověříte. A snažte se kriticky přemýšlet kdykoliv, kdy jako na to budete mít tu energii. A zkuste podporovat nezávislou žurnalistiku, protože oni za nás odvádí tu práci, abychom nemuseli všechno několik setkrát kontrolovat sami, protože fact-checking je poměrně psychicky i fyzicky náročná aktivita a abychom strávili denně x hodin ověřování každého článku, tak to prostě nemáme v našich silách. A pokud možno, zkuste se tomu věnovat ve vašich rodinách, případně i s lidmi, se kterými úplně nesouhlasíte. A buďte jako byl. Ono je to někdy těžké prostě bavit se s lidmi, že jo, je to nepříjemné bavit se s lidmi i v rodině, kteří věří spoustě nesmyslů, spoustě dezinformací, ale když to neudělá třeba člověk v té rodině, tak nikdo zvenku asi nepřesvědčí vaši babičku, že její ilumináti nekradou důchod někde. Ono jako máme k tomuhle nejblíž a kdybychom to takhle jako rozšířili a víc bychom se snažili i na té nižší úrovni, tak by to možná víc pomohlo. Tak, abyste věděli, že jsme si to všechno nevymysleli a že když už jsme mluvili hodně o zdrojích, tak tady máte nějaký seznam našich zdrojů, odkud jsme čerpali pro tuhletu prezentaci. A tím bychom vám chtěli poděkovat za pozornost. Sdílejte, než to smažou, protože to je důležitý. A pokud máte nějaké dotazy, tak se na ně budeme těšit. Ano. Dobrý den, tady je Hruška, Pirátů. Na začátku v tom videu, kde Hac neměl nohy, tak tam ten vlastně ta úvodní postava čerpala ze serveru Daily Testicles, což samozřejmě se jako jmenuje bizarně a tak, ale všichni asi dobře víme, že vlastně ty dezinformační weby se obklopují spousta jako faktory, které jim dávají nějakou serióznost. Například mají třeba seriózní jméno, že jo. Na začátku v roce 2013 nebo 2011, už nevím, kdy přesně jako vypukla migrační krize, tak spousta lidí sdílelo například parlamentní listy, jo, ne na tabuli, že se jednalo nějaký dezinformační web a tak. No a dneska, když se zase jako setkáváme s tím, že někdo sdílí parlamentní listy a někdo to napadne, já se ti divím, že sdílíš jako parlamentní listy, kdy to jako známý, že to je dezinformační a tak dále. A ti lidi používají argument, no jo, ale tam přece oni dávají prostor všem.
No a to je pravda. Často se děje to, že nebo když se máme například Tete Barrandov, kde vlastně Jerovi Soukup taky jako strašně, nevím, jestli použít úplně slovo dezinformuje, ale minimálně je to jako demagog, tak já bych se chtěl zeptat na váš názor, jak to vidíte s tím, když takovým webům přispívají politici, nebo když jedu na takové stanice, chodí politici mluvit, protože neexistují samozřejmě dvě paradigmata. Že? Jedno je to, že když tam ten politik vystoupí, tak dává jako legitimitu všemu, co se tam děje, to znamená těm dezinformacím, a druhé je ta, že vlastně by tam nešel, tak vlastně vyklízí pole všem těm populistům, demagogům a tak. Jo? Tak jak tady to paradigma vyřešit? Souhlasím hlavně s tou první částí, opravdu většina těch dezinformačních webů se snaží působit seriózně a tady pozor nejenom názvem, ale často mají daleko lepší layout, daleko lepší UI, jakoby celé to, jak fungujete, jak jakoby navštěvujete tu stránku, tak ty dezinformační servery mají vybudovanou tak, aby vás tam udrželi, aby vás tam jakoby provedli tou spletí tam, kde vy oni potřebují. Opravdu jsou nadizajnované tak, aby vypadali zajímavě, vypadali seriózně a aby vás dostali tam, kde chtějí, což často české největší servery opravdu neumí, protože když se podíváme na největší české noviny a jejich webové stránky, tak vypadá, jak že by ustrnuli někdy třeba 5-10 let zpátky, jako velká část z ní. Jo, já jenom, že alternativní a neseriózní weby jsou ve zkratce strašně jednoduše uživatelsky přístupné a jednoduché, že se zorientujete a máte to prostě během a dvou, tří kliků a jak se říká v ruce. A právě a tam, tomu, ta, no. My se chceme jako vyhnout že, jmenováním těch všech webů a nebo médií. V ideálním státě, v ideální společnosti, která umí kriticky myslet, tak by tohle to nebyl problém, protože by to ztratilo jako to, tu sledovanost a všechno. Bylo to třeba hezky vidět ve Finsku, kde některé servery, které působí u nás, tak úplně umřely, protože pro ně vlastně na ně nikdo nechodil. Jo, takže tady řešení podle mě do budoucna by bylo jak opravdu zvýšit to kritické myšlení a tu mediální gramotnost, aby tohle to se nemuselo dít. A osobně vám řeknu, že já nevím. Z mého osobního pohledu já opravdu nevím, co je lepší, jestli ať tam chodí nebo tam nechodí ti politici. Protože obě dvě varianty jsou prostě momentálně jako celkem špatně. Jo? Protože ať už jim dáváte legitimitu nebo tam necháte jít populisty, je to de facto jako podle mě skoro jedno. Jo? Ale názor na to osobně nemám, což taky mi připomíná jednu věc, kterou jsme nezmínili. V dnešní době spousta lidí na sítích má dojem, že musí mít na všechno názor a že nemůžou jako říct, hele, nevím. Tak my říkáme, nebo já osobně říkám, nevím. Já souhlasím s Vojtou, že taky nevím. A protože mě tam ještě, je tam ještě za mě tak ten argument, že pokud tam ten člověk půjde, a tak nejenom, že tomu dá legitimitu, ale má šanci oslovit i ty voliče, kteří se na to dívají, což je pro něj prostě jakoby ta výhoda. A pak už je prostě na tom člověku XY, jak se s tím srovná nějak morálně například. A to už není jako naše. Asi nám to ani nepřísluší jako hodnotit, no, z pozice našeho toho. Takže se omlouvám, jako jestli vám to stačí takhle jako odpověď. Já bych se chtěl zeptat, navážu na to deepfake. Nevím, jestli bych řekl úplně, že to ještě nikdo nepoužil, no to se nemusí být videem, ale existují jiný způsoby, jak se vydávat za někoho jiného. Například z naší zkušenosti známe různý facebookový stránky, které se nazvou například Pirátská pravda nebo Volí piráty, Volí zprávy. A potom tam sdílejí nějaké příspěvky, které se tváří jako nějaká oficiální komunikace pirátů, nebo v našem případě teda. Přitom se vydávají de facto pouze za naší komunikace a snaží se vybudit ty emoce těch čtenářů proti de facto té straně nebo těm lidem na základě prostě smyšlené argumentace, kterou třeba někdo z té strany vypouští. Tak jestli tohle sledujete, jestli na to máte nějaký názor, jestli to dá nějak s tím bojovat v pozovkách, aby lidi si tolik roli pověřit a aby nemohli nastávat do této situace, kdy budou lidi manipulováni vlastně nějak někým, i když to vůbec není pravda, vlastně a budou to přisuzovat někomu jinému. Další taková celkem těžká otázka. A jako bojovat se s tím určitě dá, ale bude to stát strašně hodně energie, strašně hodně lidí, kteří budou tyhle ty stránky odhalovat, kteří je budou
Ono často podle mě funguje u fake news a u těchto těch věcí, když opravdu jakoby je odhalíte a když ukážete, jakoby jak s proměnutím hloupí jsou, že to udělali takhle, že udělali chybu tady, jo, že udělali tohle pro spoustu lidí, tohle to pak zničíte tu důvěru, kterou k tomuhle měli, nějakým způsobem vybudovanou. Horší tam je to, že ve chvíli, kdy vy odhalíte jednu tuhletu stránku, tak mezi tím můžou vzniknout 4 další. A to už spíš je na nějaký apel a silnější tlak směrem prostě k těm sociálním sítím a k Facebooku, aby s tímhletím opravdu jako nějakým způsobem bojovali, něco s tím dělali, ať už ve formě nějakých ověřených skupin a dalších věcí. Ale pak je otázka si nějak položit tu energii, kterou do toho člověk vkládá, nebo ten tým lidí, nebo ta strana, jestli je opravdu natolik jako vhodná a jestli to je dobrý. Jestli můžu, já jenom mám pocit, že ten příklad, který uvádí kolega Martínek, není typ deepfake, to je prostě stará marketingová taktika, buď to parazitování na značce, aby člověk jak si benefitoval z té značky, anebo naopak, aby ji poškodil. Ale není to ten příklad deepfake, kdy se skutečně jako vytváří úplně nová fiktivní realita, která je nerozeznání od toho originálu a skutečně se vydává za ten originál, takže to nejde poznat. Ale chtěl jsem ještě, než se zeptám na jednu věc, která mě nejvíc zaujala, tak bych ještě chtěl poznamenat, že si nemyslím, že do vlastně kategorie fake news a manipulace s fakty se dá zahrnout i třeba aranžování fotografií. Jo. Aranžování i reportážní fotografií je běžný postup. Ten fotograf sice nezaznamenává realitu, jenom ji naporuduje, ale je to běžný postup, který taky nemá vlastně nic společného s manipulací, že výsledkem není manipulace konzumenta, jenom působivější fotka, ale která realitu neskresluje. Jo? Jenom ji lépe orámuje, ale nemění její smysl té reality. Jo? Čili pozor na to, aby jsme nezahrnovali do fake news prostě i určité profesní postupy, které jsou běžné a které sice bývají napadány, že jde o fake news a manipulaci, ale ve skutečnosti je to jenom cesta, jak lépe tu svoji výpověď zaranžovat a zarámovat. To, co mě nejvíc zaujalo a na co jsem se chtěl zeptat, protože už jsem na to narazil dřív, je ten fakt, že podle nějakých měření, které si teda nemůžu úplně představit, ale předpokládám, že proběhly naprosto regulérně, se ty fake news šíří v tom digitálním prostředí 6x rychleji než pravdivé zprávy. A já bych se chtěl zeptat, jestli je to vinou toho dodavatele anebo toho odběratele, když to zjednoduším. To znamená, jestli je to tím, že ten dodavatel těch zpráv pracuje tak dobře, že to prostě má lepší balení, lepší marketing, nebo i ten obsah umí tak jako atraktivně prodat, že se rychle šíří, anebo jestli je to tím, že ty konsumenti těch fake news jsou prostě důvěřivější nebo motivovanější než konzument s běžným technickým myšlením, takže ty zprávy prostě šíří mnohem, mnohem rychleji a efektivněji proto, protože mají prostě jinou mentalitu než ten běžný konzument. Musím říct, že máte fakt sofistikované otázky a jsme za to hrozně rádi, že konečně máme na co odpovídat. A v tomto případě šíření fake news tak se spíš jedná o tu druhou variantu, že to je spíše mentalitou. Protože zaprvé právě té studie, co se týče té studie, co se prováděla na Twitteru, tak tam se to šířilo ne skrze nějaké velké kanály, jako máme třeba na Facebooku skupiny, nebo skrze nějaké jako takovéhle lidi, které mají hrozně moc odběratelů. Ale šířilo se to na principu peer-to-peer, že to jedinci posílali mezi sebou a šířilo se to spíše tímhletím postupným způsobem, než by se to difuzně rozstřelilo mezi hrozně moc uživatelů. To je jedna věc. A za druhé, pán, který se jmenuje Eric Oliver, tak napsal knihu, která se zabývá využíváním intuice v rozhodování a právě jak lidi přemýšlejí o konspiračních teoriích a tak podobně. A přišel na to, že vlastně ti jedinci, kteří tomu věří, tak pracují s fakty úplně odlišným způsobem, respektive oni s nimi ani moc jako nepracují,
protože oni daleko více spoléhají na srdce než na rozum. Mají nějaké svoje narrativy a přesvědčení, kterým důvěřují daleko víc než nějakým vědeckým poznatkům. A právě jsou uzavření v té svojí víře, než nějaké jakoby, než v realitě. Takhle bych to asi zjednodušeně popsala. Tomu ještě možná jenom dodal, že je tam hodně opravdu nejenom ten teda jako tvůrce a ten odběratel, ale hodně funguje i to médium. Že opravdu ty sociální sítě, když se podíváme, fungují na tom principu, aby se něco sdílelo mezi lidmi, musí to být zajímavé, musí to být šokující, musí to mít nějakou emoci, což často ta suchá pravda, suchá fakta opravdu jako tu emoci nemají, že on prostě jde to vidět, člověk, když si otevře svůj Facebook, svůj Twitter, to, co má nejvíc lajků, to, co má nejvíc sdílení, tak jsou ty nejemotivnější, nejzajímavější články, kdežto ty suchá faktická čísla se opravdu nešíří, nikdo na ně nekliká, nikoho to nezajímá. Takže to médium to posiluje jakoby ještě tu roli toho člověka. A samozřejmě pokud ale máme nějaké jako fabrikované fake news, které někdo dělá opravdu s úmyslem, tak je přímo takhle už designuje, aby to jako narouboval na toho odběratele. Si vám to takhle z naší zkušenosti, kterou s tímhletím máme. Čili je to vinou obou stran, respektive ten dodavatel má lépe propracovaný marketing a ten odběratel má lépe propracovanou distribuci. No a ono navíc je to ještě hodně problematické v tom, že ten vývoj technologicky jde tak rychle dopředu, že spousta lidí opravdu nestíhá sledovat všechny ty sociální sítě a všechny ty věci, které vznikají. Schválně, kdo z vás tady zná sociální síť TikTok? Dobře. Z vás, co máte děti, prosím, zeptejte se dneska doma svých dětí, jestli nepoužívají sociální síť TikTok. Možná budete někteří z vás překvapeni. Sociální síť, která vznikla z musicaly zhruba asi, pomož mi Mari, nevíš, kdy musicaly, už tady bylo dva roky zpátky, teď máte sociální síť TikTok zhruba rok, protože to koupila jedna čínská společnost. A ten princip téhleté sociální sítě jsou 15-sekundová krátká videa, kde se ti lidé nahrávají, jak zpívají, nebo jak něco říkají, nebo něco dělají. Všechna videa jsou veřejná od začátku. To znamená, když se tam jako nahráváte polonazí, jak tancujete na nějakou písničku, je vám 10 až 13, což je věková skupina, která užívá tuhletu sociální síť, tak je to okamžitě veřejné, můžou to vidět všichni. A tady vidíte, skoro nikdo z vás to tady tu sociální síť nezná. Přitom ta sociální síť údajně má skoro půl miliardy uživatelů v téhleté době a raketově roste. A bude nahrazovat možná časem Instagram v té popularitě u té nejmladší generace, na kterého se právě bude nabalovat zase ten marketing a zase reklamy a všechny tyhle ty věci. Což je další problém, že opravdu to nikdo jako nestíhá aplikovat všechny tyhle ty protiopatření na všechny sociální sítě, které vznikají každý rok, každý měsíc. Zdeněk Koval, Piráti. Mám takové otázky, nebo spíš dvě části. Mě tam zajímaly ty řetězové e-maily, řekněme tomu třeba historie. Je nějaká studie, nebo máte nějaké informace o tom, kolik těch e-mailů řetězových, které jsou tím se ukážou, že jsou jakoby nepravdivý, potřebuje člověk tomu, aby přestal tomu důvěřovat, anebo jestli ten strach z toho je tak velký, že ten člověk prostě si říká, co kdyby to byla pravda. A potom jakoby navazí se tady k tomu, jestli, nebo spíš asi bude, kolik procent tady těch dnešních fake news právě vychází z, nebo že používali ty řetězové e-maily, řekněme, o testování té cílovky a na tom potom postavili ten biznis, že vlastně vidí, co posílá, co se o tom mezi lidma šíří. Děkuju. Musím říct, že se úplně řetězovými e-maily nezabýváme. Hodně se teď jimi zabývají elfové čeští, takže pokud máte třeba nějakého elfa nebo Boba Kartouse, který je z Eduinu, který je mluvčí českých elfů, tak ti sbírají všechny ty e-maily, které jako se šíří tím prostorem a pravděpodobně z toho asi budou vydávat nějakou analýzu. Vím, že tyhle řetězáky jednu chvíli se snažil analyzovat i Petr Nutil a manipulátoři.cz, ale ono je to podle mě dost problematické to jakkoliv jako studovat, protože vy než seberete to obrovné množství,
tak už vám jako zase chodí úplně jiné a úplně si to nedokážu jako představit, jak by to proběhlo. Takže odpověď na první část, nevím, neexistuje podle mě zatím žádná taková studie. Ono taky se bavíme o fenoménu, který se začal víc zkoumat, studovat, o kterém se začalo víc ve společnosti mluvit zhruba ani ne 2,5 roku zpátky. Což je opravdu krátká doba na to, jako to začít zevrubně akademicky zkoumat, ještě když k tomu chybí jako vůle a teprve teď se třeba rozbíhají granty, rozbíhají se finance na tyhle ty věci, na zkoumání těch problémů. A jaké procento jako je využíváno k otestování, tady vás možná spíš odkážu třeba na knihu Průmysl lží od paní Alvarové, jestli znáte. Tak ona v té své knize vlastně jakoby se snaží ukázat, jak je Česká republika takovou laboratoří určitého druhu propagandy, kde se u nás na tom krásném vzorku 10 milionů lidí testují ty techniky. Takže tam možná něco k tomu bude, ale osobně zase neznám jako čísla nebo žádnou studii, která by se tomuhle věnovala. Mně k tomu ještě napadá, že pan Drahoš si nechával po volbách zpracovat analýzu řetězových e-mailů, co se o něm šířili. Takže ten by mohl jakoby vědět konkrétní čísla. Myslím se jako obecně, třeba ty fake news, jakoby, ten člověk tak nějak komu dojde, že teda to není... Myslím, že to je i hrozně individuální, jo? Že tam bude sice existovat asi nějaký jako průměr, ale myslím si, že každý máme trošku jinou úroveň toho očkování proti těmhle těm věcem a někoho nepřesvědčíte prostě nesmysly nikdy, někomu vám bude stačit třeba měsíc k tomu jako tou masáží. Jo? Tohle netroufnu prostě odhadnout, je to asi hodně individuální. Určitě. Si můžu k tomu jenom drobnou poznámku, Davis Olier, která bych se představil, nejsem od Pirátu, jsem ze Stanu. Já jsem, neznám přesná čísla, ale dělal jsem konferenci o fake news, kde jsme se tím řetězovým mailům věnovali taky a tam ten přednášející vlastně vyzvedl tu hlavní, ten mobilizační efekt těch řetězových mailů, který je v tom, že to ty příjemci dostávají od lidí, které znají, a že to dostávají oni, přímo oni. On tam přímo říkal, jeden student tomu říkal, že jeho dědeček považuje všechno, co dostane mailem, za bohem zjevenou pravdu, protože mu to přišlo prostě do té mailové schránky na tu jeho adresu, takže jako kdyby k němu prostě promluvil ten Bůh, a to poselství mu osobně předal právě jemu z celého světa, jenom a jenom jemu. Takže v tom říkal, že je právě ta síla těch řetězových mailů tím, že jsou takhle adresovaní konkrétně tomu člověku a mnohdy od člověka, kterého znají a kterému důvěřují. Už jenom tím, že je zásobuje pravidelně, takže v tom musí umět chodit. Tak to je jenom plus. Já bych k tomu měla ještě doplnění, že to nemusí být nutně člověk, který ho zná, ale ta e-mailová adresa může být velice podobná tomu člověku, od kterého pravidelně chodí e-maily. No může být i stejný, no, jo jasně, ale jakože může se to hacknout tím způsobem, že si jako člověk bude myslet, že to je on, ale jako nemusí to být ve skutečnosti. Ještě jedna poslední poznámka k tomuhle. Ono se to podle mě i strašně těžko bude jakýmkoliv způsobem analyzovat, protože do toho e-mailu není takový přístup jako třeba do příspěvku na Facebooku, do komentářů. Jo, aspoň z toho, co jako vím já, tak mám dojem, že prostě je jednodušší dělat datovou analýzu na Facebooku, Twitteru, Instagramu, než jako do e-mailu. A zatím kdokoliv se s tím snažil něco dělat, tak vyzýval lidi, hele, prosím, přepošlete mi ty maily, my to z toho budeme jako vytahovat. Ale muselo se to k ním nejdřív dostat, že opravdu jako museli bychom... Já bych měl ještě další dotaz. Jak rozlišovat ironie, satira třeba versus fake news? Protože vy jste třeba použili ten obrázek toho Masaryka, který říká, že všechno nevěřte všemu, co je na internetu, což třeba použili jako Michálek v jedné debatě, u nás jako poslanec, ovšem jako ironický vtip a samozřejmě někdo to prezentoval, jako že to je doopravdy nějaká reálná věc, kterou myslí vážně. Takže jak třeba správně oddělovat tu realitu a oddělovat tu ironii a tu fake news de facto, jestli, protože plno třeba těch facebookových stránek se označí někde dole v popisku, jedná se o satiru, ale přitom to se nikdo nedozví, protože to příspěvku to není, který se snaží parodovat, řekněme něco, ale vypadá tak reálně, že de facto škodí třeba nějaké té značce.
A ta hranice tam je strašně tenká, podle mě, a spíš bych to viděl na nějakou jako autocenzuru, na nějakou, protože pokud vidím, že ta společnost na to opravdu není připravená a jsem jako člověk, který k té veřejnosti promlouvá, tak radši tam něco takového nedat, protože vidím, že se toho někdo může chytit. Jako je to opravdu strašně těžké říct a omlouvám se, že mluvíme takhle strašně obecně, protože to téma opravdu je takové a bohužel neexistuje žádné jednoduché řešení x bodů, prostě tyhle splňme a bude to v pohodě. Ale je to tak komplexní téma, že ty odpovědi jsou hodně obecné, to se omlouvám, ale jako opravdu nějaká autocenzura nebo trošku se kontrolovat, my to vidíme taky jsme tu fotku dali na Facebook a bylo tam několik komentářů, že jsme jako úplní blázni, že prostě věříme, že Masaryk něco takové mohl říct, jo. Což jako ukazuje na to, že ti lidé to fakt nechápou. A osobně, když já zase pomůžu příkladem od sebe, když mám někdy problém rozlišit falešný profil tiskového mluvčího Hradu a oficiální profil, tak jak se může cítit ten člověk, který třeba opravdu se kritickým myšlením vůbec nezajímá, nezajímá ho to, přijde prostě domů, zapne ten Facebook, vidí tu satiru a místo toho, aby prostě si to ověřil, no, tak tu satiru posílá prostě dál, protože mu to jako sedí v tom pohledu na svět. Jo. Takže bohužel... Jestli můžu, já jsem totiž o tom psal před 30 lety diplomovou práci. Nebyla teda o fake news, byla o mystifikaci. A tam právě ta ústřední otázka byla, jak odlišit mystifikaci nebo parodii od podvodu. A ta odpověď je podle mého prostě v tom, v té motivaci. Podvodník chce podvést toho klienta. Ten mystifikátor nebo tvůrce té parodie ho chce pobavit, zaujmout. Takže jestli to nepozná ten konzument, tak je to špatná parodie, je to špatná mystifikace, protože právě ten hlavní rys té dobré parodie mystifikace je v tom, že to musí ve finále prostě ten konzument poznat, jo? Že nesmí se prostě tím nechat jako oklamat trvale. A to je přesně případ těch fake news, které nejsou živé zprávy nebo nepravdivé zprávy. To jsou falešné zprávy, to jsou určité impulzy, které jsou za zprávy převlečené. Jo? To je jejich podstata, těch fake news. Čili ten rozdíl je prostě v té motivaci a pokud to nejde od sebe rozeznat, tak ten tvůrce toho memu nebo té parodie prostě selhal. Děkuji za slovo. Jsem Vojtěch Pikát, jsem tady místopředseda nebo něco takového. Já bych vlastně chtěl mít nejdřív asi pár poznámek v té debatě, která tady běží, navážu hned tady k těm parodijním mystifikacím, to je jako vlastně pravda, cílem parodie je pobavit a ten rozdíl od toho podvodu, kterým jsou fake news, je ta motivace, jestli je teda cíl někoho poškodit nebo ne. Nicméně existuje, myslím, nějaké řešení, které říká, že každá dostatečně extrémní věc přestane být parodovatelná. A to je možná doba, ve které se taky někdy nacházíme. Víc příklad tiskový mluvčí Hradu, který v tomto případě. Pak jsem chtěl podotknout jedna věc, který zazněl vlastně, že se těch fake news rozhodujeme podle emocí, nebo často se šíří na té emoční bázi. A tam je potřeba říct jednu věc, že jsou různé emoce, které se šíří. A mají tu tendenci šířit se daleko rychleji a to je právě strach, protože tam je ten primární reflex to šířit v té předběžné opatrnosti na rozdíl od těch pozitivních emocí, které se můžou šířit jako kuťátka a jiné věci jako taky poměrně dobře, ale není prostě tam, není tam ten primární strach šířit to jako z hlediska předběžné opatrnosti. Nicméně chtěl jsem v tom dotazu vlastně směřovat na tu otázku, jako jestli proti těm šířitelům, kteří na to mají skutečně postavený biznis, nebo kde je jasně poznatelný ten zlý úmysl těch fake news, tak jestli má nebo nemá cenu proti ním bojovat i nějakou právní cestou ohledně ochrany osobnosti a podobně, jestli tady s tím už je nějaká zkušenost, že se dá té hydře useknout ta hlava nebo prostě vyrostou tři nové a nemá to cenu. Děkuju. A to je taky jako můžeš. Já si myslím, že by se určitě měly vymezit nějaká pravidla hry, aby aspoň nějakým způsobem bylo všeobecně uznávané, jako co se ještě může a co už ne. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, že teďka je všechno tak jako relativizovatelné a každý člověk může mít x desítek
svých účtů na různých sociálních sítích, tak je hrozně poměrně i těžké to dopátrat. Každopádně, co se právě šířily pomluvy, jak byla ta fotka v Teplicích nějaké školky a vzniklo k tomu hrozně jako šílená vlna nenávisti, tak tam za to nějaké postihy pak padaly. Ale nemyslím si, že byla by to dostatečná motivace pro to, aby to ten člověk už pak nikdy v životě neudělal. Ono jako asi pár odstrašujících příkladů by pomohlo minimálně jako v tom trošku snížení toho, jak se to šíří rychle, nebo prostě v tom, že by někteří se lekli toho, aby prostě nešířili tyhle věci dál. Nicméně pokud opravdu chcete fabrikovat jako fake news v rámci nějaké propagandy a potřebujete tím ovlivnit ten stát, tak už si dáte tu snahu a tu energii do toho, abyste nebyli vysledovatelní, abyste nebyli postihnutelní, ty technologické nástroje proto většinou existují. A tam vidím ještě i velký problém v tom, že vy, když to dostanete k soudu, tak se to k tomu soudu dostane v době, kdy už to absolutně nikoho nezajímá. A to by bylo třeba hezký příklad kauzy Lithium, která určitým způsobem pravděpodobně mohla ovlivnit parlamentní volby, ale než byste prokázali, kdo, jak, proč, kde, tak to nikoho nezajímá a v dnešní době už jako nikdo, kdo je, co je litium, nikdo neví prostě. Jo, ta zpráva proběhla, možná se to využije znova, ale momentálně to je problém. Takže v tomhle jako se bojím, že by se to trošku minulo účinkem a že by to neodpovídalo té energii, která by se do toho vložila. Já na to navážu, dalo to zároveň prátě. Tohle teda debata o nějakých právních nástrojích, to se dá schrnout pod tu vaši poznámku, co jste měli v prezentaci, tu systémovou změnu, nebo co myslíte dalšího tou systémovou změnou? My si pod tím představujeme hlavně podporu toho vzdělávání, protože to je klíčová, podle nás to je klíčový a nějaký moment, kdy se společnost stane vzdělanější a nebude tyhle ty lživé, falešné zprávy konzumovat. Protože pokud společnost bude vůči tomu imunní a bude právě naočkovaná, jak říkal Vojta, tak vlastně jakékoliv nějaké právní a legislativa není prostě potřeba, protože to nebude mít odbyt. Jde třeba o to, že probíhá teď debata nad revizí RVP a nad tím, kde bude mediální gramotnost ukotvená v rámcových vzdělávacích programech. Rámcové vzdělávací programy. Jo, kde bude, vlastně momentálně se vede diskuze o tom, jak bude mediální gramotnost, a nejenom mediální gramotnost, celé školství vypadat v následujících 5, 10, 20 letech. A to je ta systémová změna podle nás, prostě tu mediální gramotnost, kritické myšlení, což mimochodem není jenom očkování vůči fake news, dezinformacím, ale kritické myšlení je podle spousty organizací, ať už je to OSN nebo další, je jedna z klíčových kompetencí pro nadcházejících 10-20 let dál. Jo. Že prostě kritické myšlení bude to, co bude určovat konkurenceschopnost, co bude určovat schopnost státu vlastně přežít v průmyslu 4.0 a všechny tyhle ty termíny. Takže tohle to si představujeme pod jako systémovou změnou. Ještě jenom krátká ta. My ostatních 10 000 projektů, které tady může vzniknout, se můžeme dostat na x škol, můžeme to prostě dotlačit do mateřských, do základních, ale nikdy se nedostaneme všude. A proto je potřeba tam jako natlačit tu systémovou změnu, protože my se navíc ještě nedostaneme často tam, kde je to nejvíc potřeba. Tam, kde je ten nekompetentní ředitel, který se o to téma nezajímá, učitelé na to nemají čas, děti to taky nechtějí, a pak tam nejlépe roste podhoubí pro ty lidi, kteří věří těmhle těm věcem. A tam my se s takovým programem nikde nedostaneme, tam to opravdu musí přijít systémem. Já to vlastně navážu po otázku, pro jaký nejmladší publikum jste vlastně přednášeli. S ohledem na to, že když řešíme, kam tedy zařadit tu mediální gramotnost ve výuce, tak jestli už třeba ta základní škola může být ideální, už jenom z toho důvodu, že samozřejmě část těch studentů nepokračuje ve studiu, nebo jak se na to tváří třeba ty studenti z té základní školy, nebo třeba jestli jste přinášeli vaší? Tamhle bych chtěla odpovědět naše kolegyně Mary. Dobrý den, já jsem Mariana Šitová, jsem taky členka z Vlasy Info a vlastně nedávno jsem přednášela pro, že přednášíme vlastně i na základních školách a měla jsem právě nedávno zkušenost, kdy jsem přednášela pro děti, kterým bylo 10, jako v té skupině byly nejmladší 10leté děti a byly to teda děti, které připravovaly veřejné představení na téma fake news, takže to byla velice specifická skupina.
Ale já jsem byla opravdu překvapená, protože já jsem jim začala vysvětlovat vlastně, co to znamená fake news, co to jsou hoaxy a tak dále. A ty děti věděly toho vlastně mnohem víc, než kolikrát vědí průměrní středoškoláci. A v tu chvíli jsem si uvědomila, že to téma opravdu dokáží přijmout úplně ty nejmenší děti. Takže je to opravdu něco, co se dá vyučovat už od těch prostě prvních ročníků na základní škole. Ale zatím jsme šli, myslím, že nejmladší ročník, co jsme byli oficiálně, tak to byla pátá třída. Pátá, šestá. Pátá, šestá. My bychom to museli třeba ten náš program opravdu jako uspůsobit těm mladším, ono už je to trošku složitější, ale zase pomůžeme si příkladem ze severu, teď byl článek na jednom serveru, kde vlastně byli ve Finsku, doufám, že nemystifikuju, ale tam, každopádně byla to jedna ze severských zemí, a tam mediální gramotnost vyučují klidně už ve druhé třídě, kde učí děti prostě tvořit školní časopisy, učí je tvořit, jak se tvoří obsah, poznají kvalitní médium od nekvalitního a už v té druhé třídě se s tím pracuje nenásilným, neutrálním způsobem, což by nebyl problém ani v našich školách, jenom jde o to, to tam dostat. Tamhle, já, pardon, dáme... Musím dva dotazy. Děkuji. Zuzana Frajtisová, Piráti. Já jsem jenom chtěla drobnou poznámku k těm výuce na školách. Já jsem matka tří dětí a tu školu máme poměrně zmapovanou. Já si vůbec neumím představit, jak učitelé, kteří učí mé děti, učí nějakou mediální gramotnost, protože moje děti mají o sociálních sítích poměrně lepší představu než jejich učitelé, kteří netuší terapie. Jo, a to... Je to systémový problém, má to naprosto pravdu, ale bude to o několika generacích, než prostě taková generace, která by byla mediálně sama natolik gramotná, aby byla schopna o tom někoho vzdělávat. Ale ono třeba vychází, jeden svět na školách dělal dva výzkumy, jak vypadá výuka mediální gramotnosti na českých středních a středních školách. Tam to právě, to, co říkáte, vychází i jako datově třeba krásné příklady technologií, že asi jenom 5% učitelů dotazovaných používalo Instagram, když to asi 60% žáků používalo Instagram. Ale to si myslím, že by se jako částečně dalo nějakým dovzděláváním těch starších učitelů, ale hlavně těch jako mladších jako nějakým způsobem podchytit aspoň trošku, když už ne jako stoprocentně všechny učitele v tomhletom dovzdělat, ale momentálně se neděje ani to. Momentálně, když už někdo vzdělává učitele, tak to vzdělávají organizace jako jsme my, nebo se učitelé sami domluví mezi sebou v rámci nějakých občankářů nebo v rámci něčeho takového a je to jejich dobrovolná aktivita, což bohužel jako nestačí, protože to zase je ne tam. Já jsem chtěl jenom říct, že mediální vzdělávání je bezvadná věc, strašně důležitá určitě, ale pokud se bavíme, co s tím, o čem jsme se tady bavili, nebo o čem jste tady přednášeli celou dobu, tak si myslím, že se dřív nebo později skutečně nevyhneme zásadní otázce regulace internetu, nebo regulace sociálních sítí. Dobře. A chápu, že to není otázka ani tak pro vás, jako spíš třeba pro kolegu Martinka nebo Pikala, ale myslím si, že tohle je úplně zásadní věc a k té regulaci nepochybně dřív nebo později dojde. Budeme se pak asi bavit o tom, jestli má být na straně toho provozovatele nebo na straně nějakých národních legislativ, který, nebo možná evropských, kteří upraví to prostředí jako pro jako celek jeden, ale myslím si, že tahle otázka se prostě do budoucna rozhodně nemůžeme vyhnout. Já třeba osobně zase už tyhle ty tendence jako cítím z toho mediálního prostoru, jak třeba v Americe nebo v USA teď jako začíná probíhat taková velká debata, že velké firmy jako je Apple, Facebook, ostatní by se měly rozdělit, tak to vnímám jako součást nějaké regulace, protože když se budou dělit, tak je nejlépe i zregulujeme. Takže jako myslím si, že ta debata už i probíhá, minimálně na té evropské a americké úrovni. Tak já děkuji za dotazy, děkuji všem za účast, čas se nám nachýlil, takže moc děkuji ještě jednou a děkuji se všem přednášícím za přednášku. Třeba se uvidíme zase na nějaké další věci, které tady, nebo třeba se rád, nebo někde někdo uspořádáme, nebo budeme se dané problematice věnovat. Tak díky a pěkný zbytek dne. My taky děkujeme, že jste přišli a děkujeme za pozvání. Za dotazy. Díky. Díky.